Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 116. dílu hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde je to sakra. Jdeme hrát. Tak koukali jsme, Dušan má své první krajské město. A rovnou Plzeň, tím tomu přes video gratulujeme. A rovnou u Techmánie. No. Ze které bohužel teď odcházíme, ale je to naše srdeční záležitost. Bylo to takové nostalgické. To jo, hodně. Co to tam ten člověk dělá? Sušidla. Jo, sušidla. Zavazuje si kaničku. Mají tu pěkný patníky. A sušidla. To je zajímavý. To pak tady mám za číslo 355. Že by východní... O, část Vysočiny. Hle. Hlinsko. Kde jsou ležáky? Hlinsko. Počkej. Ty nevíš, kde je Hlinsko. Mám pocit, že tady někde. No asi ne. Ty, to je ostuda nevědět, kde jsou ležáky, ne? No Hlinsko je známý. Ležáky taky samozřejmě. Netuším, kde je Hlinsko. Já ještě takhle narychle kouknu. Jen tak velmi z 360. Hledáme 355. A to jsi se kouzal kde? Z tý, měli jsme most. Aha. Že by tady někde? No to je jedno. To je jedno. Kilometr dlouhý hadi na silnici. Kde bylo Hlinsko? Nepamatuješ si to? Doleva. Dobře. Pokud si slyšíte nějaký hluk, tak kocoru se rozhodl, že bude teďka šrotovat krabici. Vyhrabává si o tamtu hračky, které vždycky tam nahážeme, když se uklízí. Je to tady moc krásný. Pojďme sem. Dobře, měla si pravdu. Doleva bylo Hlinsko. Včelákov. Jsme ve Včelákově. A hned začíná Bystřice. Bystřice? To nebude Bystřice pod Pernštejnem. To asi ne. Teď si říkám, že vlastně nevím, kde je Pernštejn. Bystřice už skončila. Trošku popojedem. My už teďka můžeme dělat warp. No, to vidím. To odjede, odlítne někam. Ne, jedeme pořád v pohodě. Ty jo, ale tohle nešlo po tom, co tam dali ty posuvy dlouhý. Nešlo, no. A dojeli jsme... Hlinsko, Srní. Srní? Srní? To je na Moravě. Ne, Srní je na Šumavě. Na Šumavě jsem chtěl říct, samozřejmě. To nebude ono. Tady jsme na Šumavě. To asi ne, no. Já jen tak jako kouknu. Že bylo Hlinsko taky tady? Ne. To byl blbost, co? Husinec. Srní až na hranicích. Tak jako snad to tady trochu známe, ne? Aby jsme věděli, že tu není Hlinsko. To, no, to připadá zvláštní. Já mám teda Hlinsko furt někde východní Vysočina. Já se omlouvám za občasné smrkání. Ale z našeho výletu jsem si dovezla rýmu. Kamenice, těch je taky 5 do počtu. 5 do 5. Trnová, ležáky, no. Škoda, že nevím, kde jsou ty ležáky. Lidice, ležáky. Lidice bych našel. To je asi ne. Střední Čechy. No, to je docela široký pojem. Jako na východ. Dobře, možná nenašel. Já mám pocit, že na západ do jich, jeho západ teda. No, jeho západ to by bylo k nám, Lukáši. Tam nikdo žádný nejsou. To pak podíváme. Jsme v lese. Je to pěkný les, kde by určitě rostly houby. Je to hlavně dlouhý les. Je to dlouhý les, tak jako lesy to umí být dlouhý. No,
už se někam blížíme. Mimochodem, v současnosti máme mnohem víc lesů než třeba ve středověku. To je pravda. I když teďko po kůrovci těžko říct, ale furt si myslím, že asi jo. Srní. Tohle opravdu ale není Šumava. Není. Teda toto začínáme zase. Jo, jo. Veře. Pes. Pes a paní. Krám. Kop. Kop je všude. Tady jsme se s Dušanem potkali v Jihlavě. Jakože doopravdy. Jakože doopravdy a bavili jsme se Hlinsko, no. Svratouch. Sokolov. Tak se tam podíváme. Vidíš, že ne Hlinsko? To ještě přibliž. Ani ne? V jakém perimetru můžou mít reklamy? Záleží. Jak významná akce to je? Trochu víc na sever. Jakože od Sokolova. Už jsme na hranicích. Ještě kousek. To už jsme asi u vloutku. Teď se podívám ještě na nástěnku. A je tam Sokol? Co? Zase Hlinsko Sokolov. Nebude to někde opravdu blízko u Sokolova malá vesnice? Není nám přáno. Ještě tam byl Včelákov, co? Včelákov jsem taky neviděl. Já taky asi ne. Asrný. A tam by to byly víc kopce, ne? No, myslíš, že je to jiný Sokolov? To asi není. To je parkoviště. Lžíme se, že je Hlinsko. Které jako to je první kolo, jo, tohle. Je to dlouhý první kolo. To je strašný. Jsme na 7 minutách. Rváčov. Hlinsko a Rváčov. To Hlinsko. Se tady plácáme kolem Hlinska. Před náma je velký město, jo. No, to bude Hlinsko. Bude Hlinsko a my nebudeme, kde je. Měřetic. Rváčov. Betlém, Hlinsko. OK. Očividně Hlinsko je známý. Já už jsem o něm taky slyšel. Já taky, no. To určitě nebude u Sokolova. Proč by tam byla reklama na Sokolov? Ty panláky. A jako severní Čechy to vypadá. Trochu. Vedu tu trať. Si nejsem jistá, jestli je dobrý, že sleduje lidé Hlinska. Co to tam bylo? Jenže reaktory. Roxory. To jsou jáklové profily. Jáklové. Tam bylo jáklové. Provozovna Hlinsko, no. Trať jednokolejná, zabezpečená. Hele, regionová. Regionová. No, ale ty jezdí všude na regionově. Nějaká dvoupatrová. Myslíš, že jezdí všude? Podle mě regionovy jsou ty první a ty jezdí na těch regionálních tratích. Jo, kdyby to byl City Elephant. Jdeme prý furt po hlavní. Teď by nás mohl zachránit leda tak nějaký autobus.
autobus. Vinko v Čechách. Takže nejsme dobrý, doma. Tak víme, že jsme v Čechách. Tyhle ty barvy. Tady ten. Uhlí. A ryba. Východní Čechy. Cože? Východní Čechy, takže jsme jde na severu. No to nemusíme bejt, a ryba jezdí všude. A když tam mají východní Čechy? Hostiny. Ježišmarja, to je kolo. Ne, musíme něco najít, Lukáši, tohle je úplně jako slepá. No to je nejlepší nápověda, kterou zatím máme. No to není, ty autobusy přejíždějí. To ne, když už jsou toho jako místa, tak se držou jenom ve svém regionu. No to si nemyslím. Proč by tam jen na to psali, že jo? Jo, pardon, jsem neviděl. Asi nebylo nic na tý, veď, čitelnýho na ceduli. Takových vesnic. To je na tý. Ty oni se dobře nefotí. Asi je to daleko. Tady by nám lidi mohli poradit. Jo, tak se jich zeptáme. V Linsku musí být nějaká křižovatka. Třeba do Zaječic. Ty křižovatka. To je provar. Svratka. 343 silnice mimochodem. Já jenom kouknu do východních Čech, jestli je tam 343. Chce se mi tady... Co tady máme za silnice? 325. Já nevím, kde je svratka. Taky nevím. No, nějaký třístovky tady jsou, no. A úplně nahoru na severu, 304, 300, se nám to nějak snižuje, 94. Teda my jsme fakt marní. To je snad nejhorší začátek ever. Ortel. Oudoleň. Je v nějaký díře, tam jo, tam může hrát Ortel. Není náhodou Ortel z Plzně? Je. Merlin Bar. Jupi, jo. Velká silnice. Pochybuju, že nevíte, co je Ortel. Polička. Polička. To je na východě. No, východní Čechy. Králíky. Tady. Hlinsko. Proboha, to takto. 343, jdeme od nádraží. Jdeme znovu ulicí. Ale tak to je fakt jako nejhorší, co se nám kdy stalo. A zrovna takový velký město. Přes... Louži. To asi teda... Pochybuje, jsme dojeli až sem. To by semafor. A tady není žádný potok. Jo, tady je potok. Jo, je tam takováhle struha. Tady by mělo být parkoviště. To tady je. To je ulička. Pane bože. Včeláku. Tak, první kolo, 13, 14 minut. Wow. Výborně. Tak jdeme do dalšího. No, možná budeme mít po delší době rekord. Kam to chceš jet? Tam nechci jet, jenom koukám, že tam skutečně jeli. Je tam velký vodojem. Pěkný stodoly. To vezmu přes vesnici. To neodpovídá. Ne, ne. Prej ne. Majlhali. Výšková. Tak to mi nic neříká. To bude asi dlouhý kolo tohle. Tak, kolpo tady máme. Ano, ČSSD, ODS, komunisti, hezky pohromadě. Máme tady. Výšková. Bude tady nějaká velká silnice a jsou tady rybníky. Ale jižní Čechy to nejsou. No, tak kde to je? No, to už trošku jeho česky vypadá. Teď zjistíme,
Pěkný. Pěkný, no. Klidně by šel bez toho plotu. To máte vlastní partén. To by mohlo dvoreček. Být Jižní Čechy. Višňová. Višňová. No, Višňovou znám, ale to nebude ona. Jdeme do lesa. Višňová je nahoře na severu. Kde? Takhle to tam nevypadá. Tábor. Okres Tábor. Asi. Jo. A Jindřichův Hradec. No, můžeme rychle kouknout, ale je to velmi nepravděpodobné. To bychom nedávno projížděli. Kde je Tábor? Višňová. Choustník? Tu Čapy. Nějaký les. Hele. Višňová, tady jsme v lese. A jdeme tedy do Dírný. Dírná, dobře. Hezké. Tak se to pokusíme zakončit u fotbalového hřiště. To je na druhou stranu. To je dlouhá rovná silnice, úplně rovná. Jo, jo. Možná jsem měl vybrat nějakou polní cestu, ale třeba jako tuhle. Fotbalové hřiště. Dobře. Mohlo být tady. Višňová. To bylo trošku rychlejší. Trošku. A jedeme dál, jedeme z kopce. Pojedeme z kopce. Jo. Možná, počkej, já se jenom nahlídnu. Ne. Co pěkný domy. To by mohly být severní Čechy. To je jakože okolo Kralovicka. Jo. Respektive Žatce. Hlavní silnice, dejme tomu. Je to tak. Jižní Morava. Takže Blansko. Jeho moravský kraj, Blansko, no. To je jasný Blansko. Tak kde jsme? Už vidím ty doby. To jsem to střelil hodně od boku. Aha, střílet od boku, to znamená, že se netrefíš, proto. Můžeš zamířit. Petrovice. Petrovice. Chceš se kouknout na Blansko? Vranov. Vilémovice jsem viděl. Velký je to dost, mohlo by to být už vidět. Vodě rady. To tak ono tam taky nemusí být, jo? Jedem. Můžu použít barvu, viď? Jedeme z kopce. A už jsme se zasekli. Jedeme na takovou tu polní křižovatku. Jo. Pavlov. Ne, to je Pravlov, Lukáši. Pravlov, Miroslav. Vůbec netuším. Když se pak podíváš, tak koukneme tady na značku. To, no, to, co jsem tady chtěl najít, tyjo. Pravlov a Miroslav hledáme. No, co to nevypadá? Ráječko. No nic, musíme jít dál. A jdeme. Muzeum čeho? Jo. A dneska krajina. Teda,
Trošku tu chybí stromy. Taká rozpixelovaná. Teda, myslíš, že dneska dáme hodinu? Ne. Ale Tak 30 minut, půl hodiny dáme, no. To ono, už je to 20 minut. Nějak nejsme ve formě. Už jsme se vyčerpali na Hlinsku. Takže už to bude jenom horší. Pokud nám to tam nepálilo, tak... Mimochodem, to je docela dlouhý úsek. Docela jo. Okresy. Brno-Venkov a... co se stalo? Protočil ses. Brno-Venkov, jo. Aha. Znovu jim mohl. Takže úplně na druhé straně. Miroslav tam byla. Jo. Tady je Miroslav. A tam byly nějaký nav. Níž. Trochu níž. Ne, jakože blíž. Na V to bylo. V Myslice. To se nebylo ono. To asi ne, no. Vedrovice. Vedrovice. My jedeme tudy, ne? Nebo ne? No ty jo. Já myslím, že asi jo. Podle mě spíš jdeme sem. Je tady někde, jo, tadyhle ten loděnická strouha. To by tak odpovídalo, že tady končí najednou. Tak víš co? Zariskujem. Připravená? Je to tam. Vedrovice. Mají tam... Krokodýl. Ne, teď to vypadá jako kočka. Jo. No to je obličej koukni. No to kdy má kočka takovýhle tlapičky. A takový ocas. Tak. To je dneska jízda, jo. To je fasády, no a tohle to plzeňský kraj není. Ne. A tady jsou nějaký cedule. Velvary. Nevím, kde jsou velvary. A ČSAD. IKOM. Transport. Počkej, to je nějaká schizofrenní zastávka. No, no, zrovna na tom přemýšlím. OK. Stop. Počkej. Miletice. Za nás. Nic tam nebylo? Ne. Je tady takový mírně pobořený. To je má neviditelná cedule. Nápo. Navdín. Milovice, milovický vojenský prostor. Milovice. Je to tenhle? Ne. Březina. Pak je prostor někde? To je. Ne, to jsou Mirovice. Ne, to je. Jsou Brdy. Tak ještě tady? Tady asi nic není. V Milovicích mají ty jiné zubry. Co děláš? Ježíš, to je něco dneska. Člověk si myslí, že dobře zná zeměpis. Naší země.
Louny. Super. My nevíme, kde jsme, hele, Peruc, to už víme, kde je Roudnice. Jsme u Velvar. 229. Velvar? Jo, to je pravda. Tak. Louny. Silnice jsou daleko. 240 a 239. Druhou stranu. Kolik? 40 a 239 se někde spojuje. Roudnice. Tady je 240. Vidím, sledují. To už asi ne. Někde se k ní připoje 239. Tady. Aha. Tady jsou Velvary. Takže budeme v Černuci. A to by odpovídalo. Tady ta zatáčka. Tady je Jakob. Tak to ostavíme, kam sem. Zbořený zámek. No, nelíbí se mi tady úplně. To by šlo nějak dát už. Černos. Tak a jdeme se trápit do posledního kola. Jedna z nejhorších her za ever. Hodně dlouhou dobu. Smolinec. A jsme zase... Lnáře! Hurá! 191. Tak, lnáře jsou někde tady. Hele, zastávka. Ne, dolů, ježišmarja. Ještě, co blbneš? No v nářích je prezident, ne? Čisto pro pletu. To jsme byli ve lnářích, ne? Jo, tyhle lnáře myslíš? No. Tak hledej. To jsou ty lány. Jo, já si to proto z lány. Já už se vůbec nesoustředím. Kde je Nepomuk? Tady. Jo, tyhle lnáře. Jak jsou daleko. Kilometr. Je tam Smolinec? 191 teda. Jo, je. Mladý Smolinec. Je starý. Což je? Jo. Tamhle je zastávka. Jo, já přemýšlím, jestli jsme opravdu... To my víme, jak večer, v čem jsme. Nevíme. Nevíme. Tadyhle obecní úřad. Internety. Obecní úřad. A Hvozďany. Tady jsou. To přímo obecního úřadu. Je to tady takový hodně přehledný. To, ty domy, jak jsou tam rozházeny. Tadyhle zajedu ke kostelu. Ke schodům. Hezký. Aspoň něco dneska. To teda. Ježíši Maria. Tak se vám moc omlouváme za 29 opravdu, minut. Za opravdu hodně špatnou hru. Tak nic, no. Myslím si, že většinu měst jako v Čechách jako víme, kde určit. A zrovna jsme se trefili v 5 případech na 5 míst, kde nevíme. Tak se mějte, naschle. Naschle.